Tak dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa od společnosti Zakra. A my se dnes podíváme na téma nejlepší domácí čistírna odpadních vod. Co se dnes dozvíte v tomhletom videu, podíváme se, jaké jsou nejprodávanější čističky, alespoň z pohledu našich klientů. Řekneme si něco málo o společnosti Asio, něco málo o společnosti AB Plast a nakonec o společnosti Ecosys. No a na konci si uděláme takové velké malé srovnání výrobků od těchto společností. Velmi často se nás ptáte, jakou čistírnu si máte koupit, jaká je nejlepší čistírna na trhu. Já možná hned na začátku řeknu, protože si myslím, že je to důležité, a to, že asi neexistuje čistírna, o které by se dalo prohlásit, to je ta, která je nejlepší. Každý případ klienta je individuální. Někdo chce vypouštět vody do povrchových vod a bude mu stačit třeba levnější čistírna. Někdo chce vsakovat, někdo nechce mít prakticky žádnou starost o kal, někdo chce mít nejmodernější řídící jednotku. Takže těch požadavků a kombinací je spoustu a proto nelze vybrat právě jedna. My se přesto pokusíme vám ukázat 4 čistírny, o kterých se domníváme, že jsou kvalitní a že na tom pomyslném žebříčku by se rozhodně umístili v top 5 na trhu. Tak pojďme na to. Nejprve preference našich klientů. My samozřejmě nevíme, jak se vyvíjí ten celkový trh, data nemáme, výrobci s náma nepřekvapivě nezdílí, takže vycházíme z dat od našich klientů. Tahle data samozřejmě mohou být ovlivněna lokalitou. My jsme plzeňská společnost, byť projekty děláme po celé České republice, tak je ale vidět, že pokud je například klient z Moravy, preferuje více společnost Asio, pokud je pak ze středních Čech nebo východních Čech, tak volí častěji mezi Ecosysem, po případě AB Plastem, takže je to hodně dáno i lokalitou. Na jihu Čech pak zase je relativně silná společnost Envipur, takže i tohle je faktor. Nicméně z našich klientských dat vyplývá, že naši klienti nejčastěji objednávají výrobky od společnosti Asio, a to Variocomp a Monocomp, následně AB Plast, AT6 a případně ještě Ecosys EKS4. Pojďme se na tyto výrobky blíže podívat. Co se týká společnosti Asio, asi víte, kdo jste si něco hledal, je to Matador na českém trhu, rok založení společnosti 1993, sídlí v Brně a více informací k této společnosti najdete na stránce www.asio.cz. Už ten rok založení, to, že jsou stále na trhu, na YouTube najdete také spoustu videí od nich, svědčí o tom, že se o své zákazníky starají a že na trh přinášejí velmi kvalitní výrobky. Tak, co se týká toho nejprodávanějšího kusu, tak je to Variocomp, byť mu šlape na záda a předpokládám, že v roce 2021 překoná Monocomp, tak Variocomp se stal vlastně nejprodávanějším čistírnou u našich klientů. Základní cena Varia je 31 500, je to samozřejmě bez DPH. Pokud si kupujete čistírnu k rodinnému domu, tak určitě víte, že DPH je 15%. Co se týká kapacity, tak Vario má nejvyšší kapacitu na počet osob z dnes srovnávaných čistíren, zvládne obsloužit až 7 osob, to znamená prakticky dvougenerační dům. Je taky jedna z nejvyšších a nejtěžších, což se může projevit na ceně za dopravu. Co je asi její nevýhodou, tak je, že nemá certifikaci, to znamená, že pokud chcete vsakovat do vod podzemních, tak můžete, ale povolení získáte pouze skrze to klasické vodoprávní řízení. Já si myslím, že to není velký handicap, jen je to dobré vědět, že nemůžete povolovat vsak u této čistírny ohlášením. Výhody je rozhodně levná, kvalitní, opravdu to je výrobek, který je několik let na trhu, je oskoušený. Pokud mám správné informace, tak samo Asio na něm provedlo už nespočet vylepšení, takže je to skutečně technologie osvědčená časem. Má i relativně nízkou spotřebu elektřiny. Takže to, co může někomu vadit, je, že nepovolí vlastně vsak ohláškou, jinak ta čistírna je zcela dostačující a bude vám sloužit léta.
Tak, modernějším výrobkem od Ázia je již zmiňovaný monokomp. Vidíte, že je zhruba o 10 000 bez DPH dražší. Je to menší čistírna, alespoň na počet osob, které obslouží, takže je to ideální pro jednogenerační dům. Samozřejmě, jsme tady vybrali ty čistírny pro rodinné domy, všichni výrobci nabízejí vyšší typy, takže pokud je vás například 10, i tak si můžete koupit monokomp, ale bude o něco dražší. Co se týká váhy, tak je lehčí než Vario o 20 kg. Tahle čistírna má již certifikaci, takže můžete povolovat, jak chcete, jakýkoliv způsob likvidace. Co je její velkou předností oproti konkurenci, tak je práce s kalem. Do té čistírny se umísťují takzvané jutové koše, to znamená, vy ten přebytečný kal jednoduše vyndáte, hodíte na kompost a máte o starost míň. Takže co se týká údržby, je tahle čistírna skutečně prakticky bezúdržbová. Pokud bychom jim měli něco vytknout, tak to ani tak není cena, protože ten výrobek určitě za tu cenu stojí, ale je to o něco vyšší spotřeba elektřiny oproti konkurenci. Pojďme se podívat na společnost. AB Plast, ta vznikla v roce 2008, sídlí v obci Čistá, je to Královéhradecký kraj a najdete ji na stránkách abplast.cz. Jejím takovým dominantním výrobkem na českém trhu je AT6 čistírna, původně pochází od slovenského výrobce, ale společnost AB Plast má patent na tuto technologii, takže ji vyrábí a zároveň distribuuje v Čechách. Vidíte, že ta cena je prakticky srovnatelná s Variokompem, nicméně, co je dobré podotknout oproti Variu, je ta čistírna jednak kompaktnější, minimálně do výšky, takže je výrazně nižší než Vario, je také o hodně lehčí. Její předností je, že za velmi jako přijatelnou cenu získáváte certifikovanou čistírnu, která má navíc nízkou spotřebu elektřiny, takže opět platí, že i vsak můžete povolit ohlášením. Dobré je se podívat nebo se pobavit přímo s kolegy z AB Plastu, případně vám můžeme dát kontakt a zařídí vám kalkulaci. Je nutné počítat, že pokud například chcete řídící jednotku, tak ta se u této čistírny připlácí. Ale jinak my o AT6 vždycky mluvíme jako o takovým rozumným kompromisu mezi cenou a kvalitou. No a nakonec zástupce ze Středočeského kraje, společnost Ecocis, pravděpodobně nejdéle působící na trhu, minimálně nejdéle působící z dnes představených výrobců, sídlí v Berouně, respektive u Berouna, a na webu ji najdete na stránkách www.ecocis.cz. No a nejprodávanějším výrobkem u Ecocisu, alespoň u nás, je čistírna EK-S4. Pokud se podíváte na základní cenu, tak už vidíte, že je nejlevnější, o něco málo z dnes srovnávaných čistíren, obslouží až 6 osob. Je skutečně nízká, pokud si vzpomenete, tak Vario třeba i Mono měli přes 2 metry a AT6 přes 1,80 m, takže je to nízká čistírna, což se hodí u výkopu. Je to čistírna s certifikací, takže zase povolíte i ohlášení vsakem. Je to asi ideální čistírna, pokud šetříte každou korunu, tak ta cena skutečně 29 500 bez DPH je minimálně velmi, velmi konkurenční. No a nakonec srovnáme-li si všechny tyto 4 čistírny, tak vidíte, že nejvíce lidí obslouží Vario, a to 3 až 7. Co se týká kompaktnosti, tak vítězí AT6 a EKS4. Na váhu nejlehčí máme AT6, a 3 ze 4 dnes srovnávaných čistíren mají certifikaci, to znamená ohlásíte, je skutečně jednoduše i na vsak. No a potom každá z těch čistíren má nějakou svoji výhodu. Já jsem tady vyzdvihl to řešení likvidace kalu u monokompu, ale všechny čistírny pracují s kalem bezproblémově, takže není potřeba se bát.
My jsme se dostali na závěr a já musím na rovinu říct, že jsme tady vyzdvihli pouze několik základních parametrů té čistírny. Víte, pokud si přečtete nějaký článek od nás nebo se podíváte na video, jak vybrat domácí čistírnu, tak víte, že těch parametrů je daleko víc. Ten jeden z těch velkých, o kterém jsem mluvil na začátku, je i ta lokalita, kde se nacházíte, protože to bude mít vliv na cenu dopravy a zároveň je i dobré být blízko servisu té čistírny. Byť je čistírna relativně jednoduchý výrobek, tak může se stát, že bude potřeba něco vyměnit, něco opravit, tak je dobré se podívat i na stránky přímo výrobce a zjistit si, kde má nejbližšího servisáka, který by k vám dorazil, tak aby k vám nejel přes celou republiku. Jinak zcela určitě platí, že všechny tyto společnosti mají za sebou dlouholetou historii, distribuovali už stovky a stovky čistíren, tak pokud váháte, trošku jste se ztratili mezi nabídkou, pokud si vyberete jednoho z těchto 3 výrobců, rozhodně nešáhnete vedle. No a pokud potřebujete jakkoliv poradit, samozřejmě se na nás můžete kdykoliv obrátit. No a dámy a pánové, to je dnes ode mě vše. Já opět děkuji za pozornost a budu se těšit příště naslyšenou.